Zas nic. Zas nic. Kdo řekl, že tam můžu najít šaty? Kdo to řekl? Desátý bořech a nic. Mami, kde jsi, sakra? Nemám celá sebe. Kole, kravinu může říct akorát tak někdo v pohádkách. Kde pak ty ptáčky hnízdo máš? Milé děti, svět se modernizuje, svět se mění. Kromě jediné věci, pohádek. Pohádky zůstávají ve své původní podobě, ale doba už je jiná. A vy děti, vy jste už taky jiné. My vám nechceme brát všechny ty karkulky, budulínky a sněhurky. Jenom se domníváme, že je třeba obléci je do nového, modernějšího kabátu. Aby tyhle rozkošné postavičky byly dětskému myšlení srozumitelnější a jejich počínání pochopitelnější. Ukázka z naší nové pohádky Popelka z pasťáku snad ukáže cestu, kudy by se měla česká pohádka v budoucnu ubírat. Ahoj, Popelko. Nazdar. Jsi co? Já jsem Holoubek. Jeden z tvých věrných pomocníků. Vzpomínám s láskou, jak jsi včera na dvorku na nás střílela vzduchovkou. Doufám, že jsem trefila. Mého bratříčka, ano. No a co? Teď jste samý bacila přemnožený. Popelko, Popelko. No? Už jsi udělala na zítřek úkoly do školy? Všechny ne, protože to udělá je holuby, já jdu tancovat. Už zase. Byla jsi včera předevčírem, tak... No a co, jsem plnoletá, ne, hlavně mi tlusí se, když chodí pořád, tak co? Hledají si ženicha, aha, chtějí se vdát, nejlépe za prince. Za to deventního vátko. I diskotéky, co pořádá na zámku, to je taková trapárna, stejně žádnou buch to nezbalí. Včera se do jedné zamiloval, tak? A už jí od rána hleda. Něco tam ztratila, on to našel a teď to zkouší na všech dívkách v celém kraji. Běž se raději podívat, jestli si tam taky něco nestratila. Ještě toho trochu. Dobrý den. Nazdar. Jsem princ Pepa. Teď já vás přece znám, nejlepší disc jockey v našem kraji. No, to je pravda, mě se bál kdo vyrovná, když to rozjedu. Number one jsem, number one. Come on everybody. One, two, three, four, one, two, let's go, let's dance. Hey, hey, hey. Ďáble, už to se mnou málem začínalo říct. Let's go, let's dance! A co pak vás k nám přivádí? Hledám jednu krasavici. A vy prý máte tři dcery. A všechno krasavice, kterou pak mám zavolat? Tohle je co? Snad to je taky dcera. Ano i ne, vzali jsme si ji z ústavu. A co šumí, jsem osvojená, no? Já jsem princ Pepa. Keci prdy beďary! Co říkala? Takové staré české rčení. Přiznávám, nezní to moc hezky. Popelko, měla by si raději říkat řeči, větry a kne. Keci prdy beďary! Pane princi, já přiznávám, že Popelka je problémové děvče. Ale jo, problémové ty já mám nejradši. Ano. Sám taky matičko, když jsem svatoušek. Dvě manželky už ode mě utekly. Já jsem takový domácí typ. Mám rád domácí kino, domácí stravu a domácí násilí. Fakt? Ne, vole, to je dobrý. Jo, to je dobrý, že jo. Ale proč jsem tady? Včera na diskotéce jsem viděl krásnou dívčinu. Už jste viděli. A jak ona tancovala. Pak? Ta jela.
než hasne cigáro. Ta se musí stát mojí ženou. Akorát, jak mi ty světla a ty diskotece šlahly do obliče, tak jsem ji právě neviděl do ksichtu. No, jo. Takže, než jsem ji stačil oslavit, tak ji odvezla policie. Jo? Policie? A kvůli čemu? Našli u ní pervitin. Ale děte, nevěděla jsem, že je to trestné. Já jsem si naopak myslela, že to mladí lidé mají používat, že je to chrání při sexu. Maminka je ale popleta, viďte děti. Popletla si pervitin s něčím docela jiným. Pomůckou potřebnou pro chráněný sex. No schválně, s čím pak asi? Jak pak se ta věcička, co vás chrání před neplánovaným těhotenstvím i nepěknými chorobami, jmenuje? Pokud znáte děti správnou odpověď, pošlete nám ji SMS-kou na číslo 600. Opakuji to číslo. 600 533 0011 ve tvaru opona, mezera, prezervativ, mezera a odešlete ještě dnes večer. Ze správných odpovědí vylosujeme jednoho šťastného výherce. Dívčinu já hledám. No já to asi nejsem. To se tebe ukáže. Ta dotyčná okouzlující osůbka si tam zapomněla jednu takovou věc. Pro Kristapa. Ne, ale to jsou stany. Kolika děvčatům já už to zkoušel a žádný to úplně perfektně nepadlo. No nic. Ale někomu to patřit musí, že jo? To by v tom byl čert, aby se nezjistil. Co to bude? Ne? Ukažte, mladá paní, že byste to nebyla vy, ale... No jo, tak co, zkusíme si to? No. Já, když nezdržím, já zkusím! Milé děti, Popelka je v jádru hodné děvče a touhle drsnou slupkou se vlastně jen chrání před nástrahami tohoto světa. Co je tohleto za ukecanýho ptáka? Tohle, to je holub. Tohle je holub? No, vyplikali. Ty jsi holub? Ukáž holubku? Ty není kroužkovaný. Já jsem rozvedený holub. No, ještě si nejsem jistý, víte? Ale poznal bych ji, kdybych zatancovala. Popelko, no? Zatancuj. Zdáš legraci, bez hudby. Tak když tady máš díš džuky, ne? Kde? Kde jsem já, tam je hudba. Tak to rozjedem. Tak tam něco pust. Jak tě to pustíme? Let's go, let's dance a jedem. To nebude tohleto, to je kopyto taneční. Prosím, děláš legraci, ne? On by si viděl, když si něco šlehnu, jak jedu, ale... Tak já doběhnu pro šlehačku. Z protokolu policie České republiky ze dne 1.3.2007. Na zámecké diskotéce byla zadržena ve 22.30 narkomanka Popelka Nováková. Jelikož u ní bylo nalezeno 20 gramů pervitinu a kilo extáze, vyšetřující orgán nadstrážmistr Pukavec jí posléze na policejní služebně položil 3 otázky. Kde to vzala, co s tím chtěla dělat a jestli už to sama někdy zkusila. 3 těžké otázky. 3
oříšky pro Popelku. Mám to! Mám to! To je ta velikost, kterou hledám. 105D. 105D. To určitě patří mé vyvolené. I ty košíčky jsou stejné. To je moje. Mami, ne. Jo, vy si budete lítat po zábavách a podle vás mám sedět sama doma. Oblíkla jsem se a vyrazila si za trsa. Let's go, let's dance, let's go, let's dance. Ježi, ty si říkala, že máš hrozně žehlení, že máš nějaký vaření a tak, jak jsi to stihla. Udělali to holuby a byli by s tím dřív hotoví, kdyby jsi včera jednoho neodpráskla vzduchovkou. A tak to jste byla vy, matko? Že by tam byla taková tma? Nikam! Nikam! Tak, konečně jsi mě našel, kdy bude svatba. Ježíš, matko, neberte si mě! Já jsem agresivní, budu vás mlátit, mami, matičko! A klidně na holou! Ale tak to máme nejradši! Milé děti, princ si nakonec vzal macechu, byla svatba a řadu let potom ještě udržoval intimní poměr s její nevlastní dcerou Popelkou. Milé děti, za to potom dokonce vyfasoval podmínku. Tam je děti sazba od 2 do 8 let. Tak vidíte, milé děti, zlo zase jednou zvítězilo nad dobrem, jak to tak v životě bývá. Dobrou noc.